81 plavců se v sobotu v Pardubicích ponořilo u mostu Pavla vonky do vod Labe v rámci tradičního novoročního plavání. Otužilci si mohli vybrat z různě dlouhých tras. Závody v Pardubicích se na rozdíl od jiných neplavou na čas, ale ti, kteří zvolenou trať zvládnou, získají body do celkového hodnocení závodu v zimním plavání. Kromě českých plavců přijeli do Pardubic i Slováci, Němci a Britové. Největší pozornost přitahovala 16-letá přemožitelka kanálu La Manche Lenka Štěrbová. Voda, no, tak jako přišla mi docela teplá na to, že měla 2,5 stupně na 8. ledna, to bylo velmi dobré a navíc hodně tekla, takže to bylo rychle za sebou, jsme to měli. S otužováním se dá začít v každém věku, dokládá to i nejmladší účastník, teprve devítiletý bratr Lenky Štěrbové Vojslav. Už dva roky plavu. A co voda? Jo, půjde. Naopak nejstarším účastníkem letošního ročníku byl 83-letý Jiří Soukup. Díky své zálibě netrpí žádnými nachlazeními. S otužováním začal náhodou před 20 lety, když se jednou přišel podívat na trénink otužilců. Jak jsem mezi ně zapadl, tak hned jsem začal plavat i soutěže. Pěkný plavání. Dva stupně, to už je chladnější voda, ale příjemná. A ona každá voda jiná. Letošní ročník byl jubilejní 40. Zatím pořadatelé nevynechali ani jeden ročník. Plavalo se i v roce 1985, kdy se dráha musela vysekat do ledu.